Zdravíčko, v minulém díle jsem se tady začal stěhovat a stavět si věci. V tomto díle se podíváme, já jsem si to tu dokončil hezky, trošku upravil, vyheskal, nachystal se. A v minulém díle tedy jsme se bavili asi o autocraftingu taky, což jsou tady ty věže, na které ještě dojde. A v tomto díle si budu zapojovat autoprocessing. Autocrafting je prostě kraftění v krafticím stolečku. Klasika. Autoprocessing je automatická výroba například slitin, věci, které se vyrábějí v zařízení. Nikoli v crafting stolečku, ale v nějakých zařízeních. Existuje tu způsob, jak si zautomatizovat právě takové procesování, aby se automaticky vyráběly slitiny, aby se automaticky tavily orečka, mleli věci na prášky a podobné věci. Takže to bude obsahem dnešního dílu. Tak pojďme na to. Takže co se změnilo od minula? Tuhle tu chodbu už jsem asi minule měl. Já jsem teď hodně hrál docela, ono to není moc vidět, ale hodně jsem hrál a chystal si suroviny a všechno si předchystával, abych byl připraven na další pokračování. Takže tady to teď vypadá takto. Tahle sekce je určená v podstatě pro úložný prostor, takže tu jsou zatím dopředu vyrobené úložné systémy na ty storage celky. Jsou tu dva terminály a odsud se to celé ovládá. Ještě pro připomenutí, tohle je teda centrální uzel, díky kterému je to všechno propojeno. Takže cokoliv se napojí na tenhle prstenec, tak se navzájem vidí. Takže tady můžeme se podívat, jak to tu je zapojeno. Jo, tady vede potom kabel tady někde a napojuje se na jednu stěnu toho prstence. Takže tady jsou pak zapojeny ty úložné kapacity, řekněme. Tady je připojený teda crafting storage, abych mohl autocraftit taky někam tady. A tady tyhle ty věže jsou vlastně, to je 8 MI interfejsů, do kterých se dávají ty recepty. Do každého se vejde 9. Takže jelikož mám 8, tak můžu 72 receptů provozovat. Každý ten MI interface má svůj molekulární assembler, že jo, tenhle má ten horní a ten horní má ten spodní. Díky tomu, že to jsou kostky z Applied Energy Stick, tak se můžou takhle jednoduše spojovat a oni si skrz sebe všecko předají a provedou. Takže tady mám teď, jo, kraftící jakoby věže zapojené, je to zase odsud někde, vede kabel dole, tady, tady, tady a tady. Tak. Tady potom je připraveno místo, kde budeme stavět reaktor na energii, protože energie už je kritické místo docela, nedostává se nám energie. A tady jsem si vykopal spojku nově, která vede k mým farmám. Tady jsou ovce a nad nimi krávy, ty, co tam mám automatizované pomocí beden. Tady je vidět bedna od ovcí, kde je vlna nastříhaná, kterou bych rád zapojil do MI systému, aby to tam bylo. A nahoře pak jsou krávy, kde jsou kůže a masa, takže to bych všechno rád napojil na MI systém. Takže to je nová potom spojka. A tady je taky nová chodba vykopaná, kde jsem se napojil na můj Nether portál. Jo? A to by bylo zhruba to hlavní. Tady se můžeme teďka podívat, když si dáme kraftící věci, tak tu jsou zatím, jedna řada je vlastně 9 a 9 se jich vejde do jednoho toho MI interfejsu. Takže tu vlastně 4x4 ty interfejsy plné, 4 mám ještě volné. Udělal jsem si tu teda recepty na všechny velikosti těch storage komponentů uložných. Udělal jsem si tady housing, že vždycky, když se zkombinuje ten storage komponent s tím housingem, tak vznikne ten, jakoby ten disk, který se pak cpe, tady to vznikne. Co tu mám dále? Mám tu alloy smelter a sag mill, které budeme potřebovat, právě ty MI interfejsy, mám tady ten molecular assembler, základní věci jako piece, crafting table, furnace, jo, základní kabely, k těm se ještě dostaneme, v podstatě základní kapacitor pro Ender IO, jeho machine casing a tak dále.
Takže tady mám předchystáno. Snažil jsem se i surovinami se zásobit, takže jsem si vyrobil procesory dopředu, pokud možno nějaké, ať mám, a další věci. A tím pádem teďka můžu jednoduše craftit, když potřebuju něco automaticky. A dneska bych si ještě vyrobil další terminál. A to bude terminál, který se jmenuje MI Interface Terminál. Craftí se tady takto z MI Interfaceu a já bych měl, nemám MI Interface, takže si vycraftíme MI Interface, no problem, jeden, a chybí nám Fluix Dust. Takže máme nějaký Fluix, určitě jo. Tady ten, takže si ho vezmu a někde si ho nadrtím nahoře. Takže trocha fluixního dustu, dáme jich tam prostě zo pár. Takže mám Fluix Dust, můžu ho tam, jo, hodím ho tam. Zkusíme znova MI Interface, jeden. Už ho máme dost, stačí jeden stejně. Takže si ho nechám vycraftit, hotovo vycraftěn. Dáme ho sem a máme MI Interface Terminál. MI Interface Terminál, tady už na něho mám připravené místečko. Musíme ho dát na kabel. Tady tyhle ty čupky, to jsou Anchor, se to jmenuje. Vyrábí se to taky z AE2 a on vlastně zabraňuje tomu kabelu, aby se napojil. Dají se tím, jo, zabránit. Když je předem nastrkáte do míst, kde se to nemá napojit, tak to jsou takové vlastně distanční rozpěrky, které zabrání. A když si tu dáme tady ten interface, terminál, tak když se do něj podíváme, tak on vidí do všech těch v podstatě MI interfaceů, které tu máme. Takže tu je 8 MI interfaceů, ty jsou plné, ten je prázdný, plný, prázdný a tak dále. Všechny jsou napojené na molecular assembler, je jich 8 a já můžu odsud vidím, co v kterém je, a můžu odsud do nich vkládat a vyndávat z nich ty, takže tam teď nemusím chodit a hledat, který je prázdný, tady z tohohle to pohodlně vidím, se dostanu na ty interfejsy. Tak a dnešním úkolem bude začít autoprocessing. Tady máme autocrafting. Každý MI interface má v sobě nějaký předpis, který definuje, jak se co craftí, a má u sebe MI Inter, ten Molecular Assembler, který sám o sobě uvnitř je vlastně autocrafting. Když tady se vytvoří recept a dodají se mu suroviny, tak tady vzniká výsledek potom. Tady se vloží ten recepisový právě. Jo, tady můžu vzít třeba tento pattern, vložit ho tady. A jakmile mu dodám, tohle je quartz fiber, který se craftí ze 6 glass a 3x certus quartz dust. Jakmile tady dodám trubkou nebo něčím ten quartz dust, tak vznikne ten výsledek. A tohle za mě dělá automaticky vlastně ten MI interface, který je k tomu připojený, který si v tom molecular assembleru vlastně do něj posílá ty recepty a suroviny a nechává si od něj vycraftit výsledek a zase si ho bere zpět. Takže vždycky dvojice MI interface a molekulární assembler vlastně dělají to kraftění. A teď jsem si například teda musel dělat ten Fluix Dust. A já bych si to chtěl zautomatizovat, aby nejenom kraftění, ale i mletí, slévání, prostě takové to zpracování další, které není crafting, jo, v krafťáku, ale je nějaké zpracování v nějakých strojích, tak aby se dalo automatizovat. Takže princip je opět stejný, pořád se používá ten MI interface a uděláme si to třeba zde. Takže řekněme, teď jsem mlel, takže použijeme zatím ten autoprocessing na mletí. Když se podíváme dovnitř, tak samozřejmě mletí je sagmil. Sagmil tu je jeden a já si můžu ještě vycraftit další. Tak si vycraftíme, řekněme, ještě tři. Si mi to dovolí. Pustím to, tady se teď bude vidět v těch skleněných, že to někdo bude craftit pravděpodobně, nebo to bylo tak rychle, že to neuvidíme. Hotovo už asi. Tady běží, ne, tady už neběží žádné craftění. Tady se dá podívat na běžící, tady se dá přepnout crafting status a MI crafting terminal, kde se dá podívat, co se zrovna vlastně craftí. Jo. Takže už máme hotové 4 sagmily. A ještě chci teda ten MI interface.
Vycraftit zatím jeden, nebo už si den dáme dva, jo. Máme na to suroviny, jeden druhý hotovo vycraftěno, paráda. A nějaké kabely bych si vycraftil. Začneme už s tím, už s těmi jinými. Zatím jsme používali tady ty glass kabely. Tak teď zkusíme přejít na takzvaný smart cable. Máme jich 11, tak já si je vezmu. Smart cable má tu výhodu, už jsme ho myslím použili, ale ne až takhle. Má tu výhodu, že ukazuje takzvané kanály, které jsou spotřebované, což jsou právě ty aktivní. Takže dáme jeden ten MI interface D a obložím ho ze všech stran sagmilama. Tak. A teď. Existují zvláštní druhy receptů, které nejsou kraftící recepty, ale jsou procesovací recepty. Ještě to předtím tady připojíme nějak rozumně. Takže jak to udělám, kam to napojím? Tady někde je napojené ten, jo. Jo, tady je teda připojena tahle 7x7 plocha. Takže já bych taky vyšel od někud. Tady bude jedno napojení pravděpodobně. Tady bude samotná tahle ta zase 7x7 napojená. A když s ní nechci moc šachovat, tak bych vyšel, že bychom to dali odsud. Tady to půjde. Se teď napojí a rozsvítí se tomu jeden modrý proužek. Se shiftem nám to ukáže, že je zatím využitý jeden kanál z osmi. Takže díky tomu kabelu pak vidím, jakmile tu bude přibývat další zařízení, tak vidím, jo, on přenese maximálně 8 kanálů takzvaných. Tady ten MI kontroler, jedna ta stěna, teď ta ze spodu, uživí 32 kanálů celkem. Takže když bude tenhle kabel plný, tak to znamená, že už jo, potřebuju dalším kabelem lepším to táhnout. Uvidíme. Zatím teda máme 8 kanál, jeden kanál, to znamená, ten MI interface spotřebovává jeden kanál. Tak, takže tady je to cikcak a teď bych potřeboval napojit to napájení, jak jsem říkal, a kdybych ho chtěl napojit nějak jednoduše, tak bych ho asi napojil takhle, co? A někde zase zajel dolů, ono se to ponapojuje na sebe. Jo, tady se nedostanu vůbec ven. Tady jsem se zablokoval hezky. Takže tady s tím ještě uhnu. Takto. Tady je ten, tak já bych ještě takhle. A došly mi kabely. Chybí mi asi dva, co? Takže mám zapojenou jednu výrobní buňku.
Mám čtyři sagmily, které mají napájení, a uprostřed je MI interface, který je napojen tím smart cablem a ukazuje, že je spotřebován jeden kanál. Tak a teďka můžu udělat tu věc, že když potřebuju něco semlít, sagmily už se nabíjejí, a vyrobíme si tedy nějaký recept pro autoprocessing. V klasickém receptovém neboli nějakém, jak se jmenuje, pattern terminál, myslím, že se tady tímto tlačítkem dá změnit crafting pattern. Tady jsem si mimochodem teď dělal pattern, abych uměl automaticky craftit ty energy conduity. Se dá přepnout na processing pattern. Crafting pattern, processing pattern. A řekněme, že teda bych si teďka chtěl vyřešit, aby se mi automaticky dělal FluX Dust. Tedy, aby se mi automaticky mleli FluX krystaly. Když se podíváme na recept na FluX Dust v souvislosti se Sagmilem, tak z jednoho FluX krystalu je jeden FluX Dust. Takže když si vezmeme jeden FluX krystal, dáme ho sem, že na vstupu má být jeden FluX krystal, přepneme si to na ten processing pattern, tak si teď tady můžu dát i výstup označit. A teď budu vyrábět teda předpis kraftící nebo procesovací, který říká, dej do připojeného zařízení jeden FluX krystal a počkej, až se ti z toho připojeného zařízení vrátí FluX Dust. Vyrobím si zase pattern, klasicky. Buď můžu jít tam a tam ho do toho MI interfejsu vložit ručně, nebo teď už mám tady tenhle ten terminál, ve kterém je vidět, že SAGMIL tu má, je tu nějaký MI interface, který je připojený k SAGMILu, takže já si do něj dám tady ten pattern na FluX Dust. Vytváří jeden FluX Dust s jedním FluX krystalem. Takže teď, když si necháme, kolik jich máme, máme jich 80, tak řekněme, tu je FluX Dust, já ho dám pryč, abych ho mohl kraftit, a teď je tu kraftit. Dáme si třeba 20 FluX Dustů nechat, jo, vykraftit, bude potřebovat 20 FluX krystalů, vykraftí 20 FluX Dustů. Dáme start a jdeme se podívat, jak to tu funguje. Do jednoho z toho sagmilu zde už proudí FluX krystaly, výstup jsou FluX Dusty, akorát teď se ještě musí nastavit, aby je to zpátky. Tady se dá push-pull obojí, aby mohl dostávat od toho MI interfejsu jednak ty suroviny a mohli tam zase vracet. Nastavíme to pro všechny čtyři. Musí to být push-pull, ta varianta. A pak se tu dají dát ještě ty urychlovací kondenzátory později a tak dále. A čtyři jsou tu proto, že se můžou čtyři věci současně kraftit, možná nezávisle na sobě, nebo kraftit, vyrábět. Takže teď tu vzniká, výsledek se zase vrací do systému a automaticky to teď procesovává ten dust. Výhodou u toho autocraftingu je to, že když máte řetězec autokraftící, tak pokud to autokraftíte, tak on se celý sám zprovozní, abych tak řekl. Podívejte. Když se podíváme na 64-kilový storage komponent, ten se kraftí ze tří 16-kilových a 16-kilové komponent se kraftí ze tří 4-kilových a ty 4-kilové se kraftí ze tří 1-kilových a 1-kilový se kraftí tady z toho. A jelikož tu mám všechny ty recepty 64 a tak dále, tak když dám kraftit ten 64-kilový, schválně, kdybych teď ho dal kraftit, tak tu je vidět, že se musí vykraftit 27 1-kilových, ze kterých se vykraftí 9 4-kilových, ze kterých se vykraftí 3 16-kilové a z těch se vykraftí jeho 64-kilový. Takže celá ta kaskáda craftingu, díky tomu, že všechny ty její součásti tu mají recept autokraftící, tak celá ta kaskáda vlastně proběhne bez mého přičinění. Jo? A jsou tu třeba součástí, je tu i glowstone dust. Takže já, kdybych měl ještě recept na glowstone dust, že se má dát velký glowstone a že ho mlýnek rozemele na glowstone dust, tak by si to zvládlo v rámci tohohle, že já bych vyráběl třeba ten 64-kilový storage komponent, tak ono by si to těch sagmilek zvládlo i samo vykraftit, vymlít ten glowstone. Jo? Pokud to je auto, pokud to tu má recept a prostě je to potřeba jedno k druhému, tak ono celé se to zřetězí a samo si to vykraftí celou tu cestu. Takže tady je teď vidět ten FluX Dust, že se dá kraftit. Takže já teďka mým cílem si tu bude nasázet zase recepty
Problém je, že se jich tu vejde jenom 9. Jo? Do tohohle, do jednoho MI interfejsu se tu vejde 9 receptů. Takže pokud budu chtít víc, tak tu budu muset dát další hnízdo zase ze třeba 4 sagmily dalšími a zase MI interface. Jo? Nemusí být 4, může to být jenom jeden sagmil, třeba nahoře nad tím posazený, aby nezabíral tolik místa. Jo? Ale tady už to dimenzuju do budoucna, abych měl velkou výrobní kapacitu. Ale teď pro začátek mi stačí třeba po jednom, takže můžu pak jo, udělat jenom variantu, že tam bude zatím jeden sagmil a jeden MI interface, až mi dojde místo. To samé vlastně se udělá z tady pravděpodobně to bude tak, že tu budou dvě takové hnízda se sagmilama a dvě takové hnízda se alloy smeltery, z nichž jedno hnízdo bude nastavené na furnace only, druhé hnízdo na alloys only a budu zase, princip je stejný, vždycky tam zadáváte do toho pro ten MI interface, to znamená ten recept, vždycky vlož, vyber si jo, na kterékoliv své stěně, kde máš něco připojeného, vlož do toho ty věci, které tam jsou a počkej, až se ti vrátí ty, co tam jsou napsané v tom receptu. Je to vždycky prostě vložit a očekávat. Takže pokud máte zařízení, které je schopno něco přijmout a něco vrátit, tak ho můžete pomocí tohoto autocraftingu, autoprocessingu vlastně zautomatizovat. Takže příště taky například si zautomatizuju výrobu procesorů. Ty jsou nahoře, protože tam vlastně je princip vlož do bedny redstone, zlato a silikon a počkej, až se ti vrátí procesor. Takže to celé půjde hezky zautomatizovat, udělat se k tomu ty recepty. Já si opak přenešu to zapojení, které mám nahoře, někde ho tu dám a ukážeme si příště výsledek. Takže teď mám auto processing tedy se Sagmilem. Ještě si tu teda můžem dát ten smelter, abych měl už si nemusel vyrábět. Teď jsem třeba pro tyhle ty ender conduity potřeboval si vyrábět ten ender příslušný alloy. Takže to mi ušetří práci. Takže pojďme si vyrobit pro změnu alloy smelter. Vyrobíme si zase 4, abych z nich udělala ta hvězdice. Takže si vyrobíme alloy smelter a MI interface, pokud ještě. Myslím, že jsem si vyrábil 2, takže by tam mohl být. Jo, já ho mám tady do rezervy. Dobře. A alloy smelteři už jsou taky 4. Nějaké kabely mám. Takže tady se to prostě stejným způsobem řekněme, že tady bude to druhé hnízdo. Takže tady bude. Jsem měl udělat opačně nejdřív. Oj, ježiš. Nejdřív tu dát MI interface. Kolem něj 4x smelter. Tady se hezky vyplácí těch 7x7, protože tam akorát vyjde jedna mezera mezi nimi, aby se neovlivňovaly. A teď se tady musí zase zapojit pořádně napájení. Takže propojíme teď ty datové kabely a mělo by to udělat blik a budou tu dva kanály. A teď je hezky vidět, jak se ty kanály sbírají. Tady v tomto kabelu je jeden kanál z 8 zabrán, protože tu je jeden MI interface, ale tady se to spojuje s dalším MI interfacem, takže v této části kanálu zase jeden z 8, ale ve chvíli, kdy se to spojí, už jsou tu dva z 8 zabrány. Jo? Takže takhle se vlastně tady projevují ty kanály. Kanály jsou věc, která často lidi plete. Tady zapojíme tedy i to napájení. Tak, a máme to propojeno napájení i data zase. Tady to můžu rozpojit, tady jeden kanál zbytečně. Tak. A mám tu zapojené teď, jo, alloy smeltery. Zase všem se nastaví něco, takže dáme třeba alloyzy a zase je třeba jim nastavit, že mají mít výstup, vstup, výstup dozadu. Tady nic. Tak. Takže mám zde automatizované smeltění. Říkal jsem, že tam je alloys, takže to bude na slitiny. Pak teda udělám ještě stejnou čtveřici na normální. Tam si dám recept třeba na sklo, že jeden písek vlož a jedno sklo získáš. A další věci, co se přepékají. Takže to by byl autoprocessing. Příště si s ním ještě dále vyhrajeme.
Já tu teda do příště nasázím recepty, které uznám za vhodné, že jsou teda do budoucna, že nám ušetří práci. Celé to tu zase zavřu, zakryju a budeme pokračovat. Co bychom ještě teď tak mohli nasadit? Myslím, že to bude všechno pro dnešek, nebudu to moc rozpitvávat. Ještě další věc, jo, ještě bychom mohli, ještě máme chviličku, takže uděláme si další, možná dvě zařízení. Jinak tady máme už spotřebováno 1, 2, 3, jsou tři terminály a 1, 2, 3 jsou ty MI drivey, takže tady už je 6 kanálů spotřebováno. Takže ještě dvě věci to utáhne, pak jich bude 8 a bude problém. Takže bychom si udělali, a jmenuje se to asi IO, jo, MI IO port. Kraftí se takto, nemáme ty MI drivey. Dobře, drivey se dají vykraftit, protože na ně máme recept. Potřebuju dva, všechno mám, můžem. Jeden, druhý, dobře. Takže znova IO port. Tady tohleto, šup, máme ho. IO port můžeme tedy dát třeba zde, měl by se napojit. Kabelu je teď je těch kanálů 8. A ještě potřebujeme cell bench, nebo jak cell workbench Supplied Energy Sticks 2. Taky není to moc drahé, jak se dívám. Chybí mi bedna. Takže potřebujeme čestku. Mám tu dřevo nějaké po ruce. Nechce se mi rozebírat. Jo, tu něco je. Takže si vyrobíme čestku. Ještě ji převedu na opravdovou čestku. Tak. A jmenovalo se to workbench. Šup. Tak, cell workbench. Cell workbench nepotřebuje ten kanál. Cell workbench totiž není, nepočítá se jako aktivní zařízení, protože cell workbench neleze nikam do centrálního skladu. Cell workbench si vystačí sám ze sebou, potřebuje akorát energii, možná ani energii, nevím, tím si nejsem jistý, jestli něco žere vůbec. A to je vše. Tak a teď. Tady mám naházené všude ty jednokilové MI storage. Jak vidíte, některé už jsou docela plné, že jsou tisíc z tisíce zhruba bytů využito. A některé jsou prázdné, třeba tady ten je ještě zatím pořád prázdný. Tady toho je půlka, 512 000, 24 a tak dále. Tady mám potom větší, tady mám 4-kilový a 64-kilový. Zaplňuje se to postupně od tohohle terminálu dále, takže když tam teď dám věc, tak se snaží dát sem. Když tam není místo, dá se do téhle, když ne, tak tady, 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 tady. A tak postupně se zkouší, až když nedá do žádného z nich, tak zkouší tady 4-kilovou a když ani do 4-kilové, tak 64-kilovou. A já si teď můžu. Většinou to vlastně končí tak, že do té 64-kilové si nahraju ty věci, které zabírají nejvíc místa. Když se podíváme do terminálu, já to mám seřazené podle množství, tak tu mám 2000 netherkvarců, 2000 iron ingotů, 1700 conduit binderů a tak dále. To jsou věci, které bych si dal na tu velkou celku, protože tam se vejdou, nezaberou tam moc místa. Věci, kterých vlastně nemám hodně, tak můžu dát klidně na ty jednokilové celky, protože stejně každá ta celka má jenom 63 typů. I ta největší má jenom 63 typů. Takže na tu největší by bylo dobré dát 63 těch nejvíce zabírajících místo věcí a na ty jednokilové si nechat ty věci, které nezabírají tolik místa, ale zabírají jenom typ. Jo? A na práci právě na přesouvání mezi těmi celkami, já si teď vytáhnu tu 64-kilovou celu a dám si ji do toho workbenche. Když tady dáte si paměťovou nějakou tu storage celku, tak sem si můžete dávat itemy, které chcete, aby se na ní pouze dávaly. Ona si zapamatuje, které itemy na ní chcete mít a je schopná jakoby s tím pracovat. Takže když se podíváme zde, čeho je nejvíc, takže já tam budu chtít dát Nether Quartz, budu tam chtít dát Iron, budu tam chtít dát ten Binder, pak tam třeba dáme Quarried Stone a obyčejný Stone a to by zatím stačilo. Takže tady těchto těch šest věcí, jo. Takže tady je tam
dám nebo obtisknu. Takže tam bude tohle, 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 tohle a tohle. Tím jsem si nastavil jakýsi filtr. Tohle stačí, nemusíš žádné OK potvrzování, teď se jenom vyndá. Teď tady píšou partitioned, included precise, jo? Že je vlastně jakoby naformátovaná a obsahuje precizně stanovený, co se na ní má dát. Tady ty věci teda teď můžu zase naházet zpět, případně i tyhle ty, to potřebuju pak na zavírání, tohle tak, takhle. A teďka můžu vzít tu story celku a právě v tom Ioportu se s ní dají dělat věci. Tu je naznačený směr z celky do systému nebo kliknutím ze systému do celky. My chceme ze systému vytahat to, ta story celka nastavená. Takže když ji tady teď vložím, tak sledujte, bzz, jo, naskakujou. Pět typů se na ní nahrálo a zabrali 3646 místa. Teď, když se podíváme do systému, tak to všecko zmizelo, co tam bylo, těch tisíc, jak jsem říkal, ty právě ten jo, Iron a tak dále. Ono je to teď na té celce, ale ta celka, pokud je strčená tady, tak není součástí systému a není to vidět. Takže když teď tu celku vyndám, dám ji tady do driveu, tak teď, když se tu podíváme, tak tu máme ty nejvíc zabírající věci zpátky, Nether, Iron, Conduit, a mám zajištěno, že jsou všechny tady na té, jo, velké celce. Když teď něco do systému přidám, tak ono to půjde rovnou na tu velkou celku. Tady ty všechny zezelenaly, ty jednokilové, protože se zbavili spousty zátěže, které v nich bylo, jo, co šlo z nich na tu velkou celku. A já si teď můžu vzít a celé si to přerovnat, vezmeme nějakou, zatím tahle je prázdná, takže ta tu jakoby nemusí být. A vezmeme nějakou, kde je málo ještě věcí, třeba 58, 10 ze 63. Tady to tak přerovnám, aby a dáme tu jednokilovou až jakoby nakonec. Jelikož to jde takhle postupně, tak tahle je až poslední, která se bude zkoušet. Jo, ta se naplní až jako poslední. A teďka vložíme tady tu, obrátím ten směr celky do systému a jenom ji tu položím a udělá to hrk, ona přeskočí sem a je prázdná, 0 ze 63. A všechny ty věci, které v ní byly, se to pokusilo jakoby nahrát do systému. Tudíž se zkoušeli zase tímhle způsobem. Vejde se to sem, nevejde, vejde se to sem, nevejde. Takže se znova jakoby rozsypaly ty věci sem. Tahle je furt prázdná a tahle je už taky prázdná. Takže jsem teď získal dvě prázdné jednokilové celky, protože jsem to setřepal tady na ty už existující. Vezmu další, třeba nějakou méně, tady je 50, to bude tak, jo, 49 třeba, tak tuhle vezmu. Jo, tady dáme zase, aby to na ně šlo, jako první a zkusíme tady z této ještě vysypat. Jo, šup je prázdná, 0, 0, podíváme se, už jsou tu červené, už se to na ně dost, tahle už je plná, 1024, jo, a tak dále, a tak dále, tahle je plná a už se zaplnila i ta jedna prázdná, takže líp než takhle to teďka asi neuděláme. Máme dvě prázdné a tady se to od hora postupně plní. Takže takhle se dají dělat trošku pořádky. Tady mám teď 4-kilovou, kterou bych taky mohl vyprázdnit, ale budíš. Takže teď to máme prostě takto. A když se to zase zaplní, tak si můžu jednoduše ukraftit další a další. Většinou výsledek je ten, že většinou základ jsou ty 4-kilové. Ty jednokilové jsou přece jenom moc malé. Základ jsou ty 4-kilové a jako pomocná pak je tam jedna až dvě 64-kilové, na kterých je ta většina. Na tu 64-kilovou se totiž vejde 500 000 věcí zhruba, nebo 250 000, když ji špatně nacpu. Takže do ní se dají dát opravdu ty věci, kterých je prostě hodně. Tak, ještě se dá dělat další věc, totiž, co jsme si neukázali, že můžu vzít ty, jelikož ze tří jednokilových složím jednu čtyřkilovou, tak já můžu vzít jednokilovou, pokud je prázdná, a když ji vložím do craftingu jen tak, tak ji můžu tady rozložit, všimněte si, tady mi někde naskočí dolů potom, že vytáhnu ten storage komponent a zbyde mi housing, čili tady teď naskočil, takže mám storage komponent jednokilový a AMI storage housing. A ty jednokilové můžu rozebrat tři takhle ty storage cely, dostanu tři jednokilové storage komponenty a tři storage housingy. Z těch tří jednokilových udělám jeden čtyřkilový a ten čtyřkilový, když spojím s housingem, tak zase mi vznikne, můžu i tady zase, když vezmu storage komponent a housing, tak dohromady oni se spojí a vznikne storage cell. Jo, takže takhle se dá tím, že si je právě vytáhnu, tady přes tohle si je vysypu pryč, abych měl prázdnou, tak když je prázdná, tak ji pak můžu rozebrat a vlastně vyrábět z ní pak ty vyšší levely ještě zase
je to recyklovatelné neustále, ty storage komponenty se z toho dají vytahovat. Tak, takže to bychom měli. Můžeme se podívat schválně, když si tady kopneme. Takže, jak jsem říkal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale tenhle není nic, protože tenhle tady se jenom nastavuje pro ty celky, co mají filtrovat. Takže tady se nijak, tahle kostka se nijak nekontaktuje do skladu centrálního, takže ta nepotřebuje, ta nekomunikuje po kablu a nebere mu ten jeden kanál. Kdežto tohle už přesypává mezi systémem a celkou, tudíž to musí do systému se napojovat, takže to už kanál zabírá. Takže když se podíváme, kudy tu vede ten drát, tak si najdu nějaké místo zajímavé. On povede kudy? Řekněme, že tady. A když ho rozkopnu a dám tam ten smart cable, tak bych měl vidět po chvilce blik. A je to 7 z 8. Jo, 7 spotřebováno, protože, jak jsem říkal, raz, dva, tři, raz, dva, tři, to je 6 a tenhle je 7. Tenhle není, protože ten nic nespotřebovává. Takže tady se dá monitorovat, že už jenom jednu věc tu můžu přidat a pak už nebude stíhat ten kabel. Ještě stíhá tady to připojení. Tady se vejde 32 kanálů vždycky na jednu stěnu, ale kabel je maximálně 8. Pak nastupuje takzvaný dense cable, který právě umí převádět 32 kanálů na jednou. Ale zase ten se neumí napojovat přímo na ty zařízení většinou. Nedáte na něj třeba terminál přímo. Takže z dense cable se potom rozvádí vlastně ty kanály tady tím smart cablem, oni se napojí, takže vy máte jako hlavní tlustý, k tomu ještě dojdem, hlavní tlustý páteřní spoj, který vede 32 kanálů a z něj odbočují třeba 4 kabely, které to rozvádějí dál každý k 8 dalším zařízením. Takže 4x8 je 32 a to se pak spojí do toho jednoho tlustého kanálu. Takže to by bylo pro dnešek stručně několik zase principů, na kterých budeme do příště stavět. Já si to tu zase teda do příště takhle nějak doheskám, uklízím a budeme pokračovat asi už s tím reaktorem konečně uvidíme. Takže se mějte.